Strana 5, cvičení 2, přečteme si zadání. Najděte dvojice schodných úseček a proveďte zápis o schodnosti. Tak abychom našli dvojice schodných úseček, musíme všechny tyto úsečky, všech šest úseček přeměřit. Vezmeme si pravítko, úsečka AB, ke krajnímu bodu A přikládám nulu, u Krajního bodu B odečítám 2 cm, ale pro jistotu to zapíši v milimetrech. To se rovná 20 mm, důměřit dál. Úsečka CD. Zase nulu ke krajnímu bodu, tohle 1 cm, 10 a dalších 5 mm, čli 15 mm tak tady úsečka EF 0 ke krajnímu bodu 20 mm, takže já už tady vidím dvě úsečky stejné délky, o kterých za chvíli prohlásíme, že jsou shodné. Pokračuji na úsečku GH 1, 2, 2 cm, 5 mm, čili 25 mm. Úsečka i je zase nula ke krajnímu bodu, opět 25 mm, takže to bude druhá dvojice schodných úseček. No a ještě úsečka KL, a, a to není 15, to je 15, 18, 18 mm. Takže zde vidím dvě dvojice schodných úseček a já mám provést zápis O schodnosti. Tak co zde vidím? Vidím zde úsečku AB a úsečku EF. Jejich délky jsou schodné, takže délka úsečky AB rovná se délce úsečky EF. Ale tohle není zápis o schodnosti. Zápis o schodnosti je úsečka AB. Čili bez závorek je shodná rovná se slnovkou úsečce s úsečkou EF. Takhle. Úsečka AB je schodná s úsečkou EF. Vidím zde ještě další dvě. Schodné úsečky jsou shodné, protože jejich délky se rovnají. Takže délka úsečky GH rovná se délce úsečky. I je. A nyní ten zápis o schodnosti. Úsečka GH je schodná s úsečkou I je. Tak, myslím, že jsme vyřešili. Podíváme se na řešení. Ano, tady máme i tady máme. Tak, už vidíte ten rozdíl mezi zápisem, kdy porovnáváme délku úsečky a kdy vyjadřujeme, že ty úsečky jsou shodné. Vidíte to. Takže doufám, že si to budete pamatovat. No a už to nikdy, nikdy nepopletete.